Tak já doufám, že to byl nějaký návrh, který teď rozmíchá debatu a že se to snad změní, protože logiku v tom nevidím žádnou, mimo to, že se to prostě jako někomu nelíbí, ale dá v tom, buďme opravdu rádi prostě za každý auto, který prostě tady startuje, notabene, když je to takovýhle skvost, a teďko v tom hledat, že prostě jako Focus předjede R5-ku. Je to tak specifická situace, další dva závody nebo jeden závod to tak zase nebylo, prostě Honza Kopecký prostě to tam pošroubovali a byl vepředu, a to VRC je skutečně koncepčně prostě jinde a jsou to dva světy, ale to je na tom právě to zajímavý prostě, a tamhle zaprší, bude techničtější trať, bude tohle z toho, a já si myslím, že jsme tady měli po 10 letech prostě přesto, jaká byla situace, nejlepší sezónu v rally, že se něco dělo, že prostě o něco šlo, a to si myslím, že by mělo být zásadní. Jo? V každý sport v momentě, kdy začne spadat do nějaký monotónní fáze, že víte, kdo bude první, druhý, třetí, je to, takže ta pestrost naopak, nemyslím si, že je i dobře, že je to tady omezený SPZ-kama, podle mě to má být o homologaci, o rychlosti, chápu, že někdo chce něco vymyslet, ale ta R5 je tak rychlý auto, že i ve světě funguje, koukněte se na Rally Monte Carlo na to, tak proč tam někdo nejede prostě Focusem VRC, prostě když je to tak levný a rychlý, prostě jako by to, proč je R5 Mikkelsen prostě sedmej nebo kolikátej, jo, prostě ve správném nářadí je to to, a tohle to auto je jedinečný, protože ten Focus je dostatečně rychlej, dostatečně moderní a na hraně těch našich regulí, které už byly vymyšlený, že prostě jsme řekli 2006 nemodernější, to mělo nějaký smysl, víme, kam se tím mířilo, a dobrý, tak to tak prostě bylo, všichni jsme na to zvyklí, pojďme to nechat, a když něco dělat, tak bych to otevíral, ne zavíral.